nejlepší, pozitivní, skvělý, poctivý poslání či sdělení světu. To jsou jenom namátkou slova, kterými se prezentuje časopis Forbes, který vychází v Americe od roku 1917 a stal se z něj velmi úspěšný projekt. V České republice vychází od roku 2011 a od samého začátku za ním stojí šéfredaktor, bývalý šéfredaktor Hospodářských novin například, ale samozřejmě působil i v dalších denících, Petr Šimůnek. Má zkušenosti z jiných redakcí, jak jsem řekl, například i Mladé fronty Dnes, kde byl zástupcem šéfredaktora, jestli si to dobře pamatuju. Docela dlouho. A já ho dnes vítám v našem studiu. Dobrý den, pane Šimůnku. Dobrý den, díky za pozvání. Pane Šimůnku, necháme Hospodářské noviny Mladou frontu stranou, protože vy jste tady dneska kvůli něčemu úplně jinému. Mě bude dneska zajímat časopis Forbes. A potom samozřejmě v nějakých návaznostech další tituly. Ta slova, která jsem říkal na začátku, tak vlastně jakoby srší pozitivitou. Média, ale ovšem taková nejsou. V dnešní době jsou média velmi často kritizována nejenom novináři, ale i veřejností, že přináší spoustu negace. Jsou tam negativní zprávy, kromě nějakých zvířátek nakonec. Opravdu se člověk zabývá jenom kriminálními činy a podobně. Vy jste na to šli trošku jinak. Byla to těžká úloha, anebo jak s tímto fenoménem toho přebíjení, toho boje s negativitou pracujete? Pro nás to nebylo vůbec těžký, protože Forbes má v DNA, že je pozitivní, že se dívá na lidi, kteří něco dokázali svojí prací, svojí pílí, a my jsme vlastně tenhle ten přístup k životu převzali. V českém prostředí jsme ho trochu rozšířili o to, že fakt budeme pozitivní, což je divný, ale my všichni, co jsme ve Forbesu, jsme prošli českýma médiama a řekli jsme si, jestli z Forbesu taky uděláme trochu lázně, že prostě si uděláme pozitivní přístup k životu, protože takový jsme. A tak i ten Forbes vyrábíme a píšeme. A je to taky proto, že to, jak vypadají média obecně, není obrázek světa. Není objektivní. Ani to, jak to prezentujeme my, není objektivní. My jsme pozitivní, média jsou možná víc negativní, ale my jsme se prostě rozhodli, že budeme ukazovat to, co se daří, a ne to, kde je furt průser. Takže takový jsme my. Vy jste mě teď docela překvapil, protože jste mluvil o objektivitě. Alespoň náznak objektivity přece jenom ve Forbesu najdeme, anebo je to nějaká fikce, nebo jak bych to... Objektivita je strašně chatrná, nebo jako hrozně shaky kategorie. Jo? Jako to je strašně těžký být objektivní. Objektivní možná může být agentura, ale těžko médium nějaký. My jsme se vybrali svoji pozici na trhu, propagujeme podnikání v Česku, propagujeme lidi, kteří se snaží podnikat a dělat něco z nuly, a už v tom není nějaká objektivita. My se nesnažíme odrazit svět ve všech jeho barvách. Vybrali jsme si nějakou a tuhle tu barvu se snažíme ukázat tak nejlíp, jak umíme. Vy jste přišel do magazínu Forbes z Hospodářských novin. Ono se to tak vlastně úplně nedá říct, protože Forbes tady neexistoval. Vy jste přišel z velké redakce, velkého deníku, a jenom když se podívám na ten časový soulad, tak v roce 2010 na podzim jste skončil a už v roce 2011 Forbes vycházel. Nepřipadá mi, že by tam byl dostatek času na ten start takto prestižního měsíčníku. Měl jste dostatek času, anebo už jste o tom přemýšlel v době, kdy jste byl v Hospodářských novinách? Ne, o tom jsem nepřemýšlel vůbec. Jako to je moje historka s Forbesem a Hospodářskými novinami v celku vtipná. Já jsem ještě na jaře v květnu 2011 vyjednával za Ekonomii, jestli by nechtěla licenci pro Forbes. Byl jsem kvůli tomu v New Yorku a tam mi řekli, že jsme druhý v řadě, že už tam někdo tu licenci má předkoupenou a že kdybychom dali víc peněz, než ti, co o ní žádají, tak by mohla být Ekonomie. Já jsem zavolal do Prahy a ukázalo se, že o tu licenci není zájem. Takže v květnu 2011 jsme se s Ekonomií taky rozloučili a vlastně někdy v červenci 2011 mi zavolali ty, co měli tu licenci předkoupenou, moji dnešní společníci Petr Barec a Erik Konrad, jestli bych pro ně Forbes nechtěl dělat. Takže vlastně od konce července, od 1. srpna do 1. listopadu, do 3. listopadu, kdy vyšel první Forbes, to byl ten čas na přípravu. Takže dostatek času. Ne, málo. Nebyl dostatek času. Málo. Právě proto mě to tak jakoby připadá, že pro takto prestižní měsíčník není dostatek času na to, co jste teď popisoval.
vůbec si nedovedu představit, co všechno s tím může souviset. My zároveň pro česká média a pro Ecofin vlastně pořizujeme tuto sérii rozhovorů také proto, abychom zjistili to ekonomické podhoubí. Všechno souvisí s čísly, všechno souvisí s ekonomikou, tím, že vlastně za Forbesem stojí i někteří lidé, kteří jsou z bankovního sektoru, tak samozřejmě, že se na to budou dívat i z pozice určité kontroly své investice. Takže co všechno jste museli udělat proto, abyste to vůbec rozjeli, abyste nastartovali? My jsme měli velkou výhodu právě, že kolegové Erik Konrád a Petr Barec, Erik je bankéř, Petr je novinář, úspěšně rozjeli Forbes na Slovensku rok předtím, takže věděli, co to obnáší a měli připravené peníze na investici do českého Forbesu, takže my jsme se rozjížděli v celku hladce. Toho času nebylo moc, ale dokázali jsme docela rychle sestavit tým, který dal dohromady ty první čísla a pak už to běželo vlastně samo. Jo. Ale jak jste říkal, ta expertíza Erik bankéř, Petr novinář, je docela zajímavá kombinace, takže Erik hlídá čísla, Petr hlídal obsah, já jsem rozjížděl český tým, fungovalo to docela dobře, jako času nebylo moc, ale byla perfektní příležitost a jak se ukázalo, přešli jsme úplně v pravý čas, v pravou chvíli na správné místo, což jsme v tu chvilku ještě nevěděli. Do jaké míry do toho zasahoval ten slovenský Forbes, respektive jeho redakce třeba? Pomáhali vám nějak, nebo jste si to rozjeli na vlastní? Samozřejmě pomohli v tom, že jsem si byl podívat v Bratislavě, jak jim to funguje, jak to dělají. My jsme se to přizpůsobili českým podmínkám a pak jsme jeli po vlastní koleji, ale samozřejmě ta jejich zkušenost, že rok fungovali a měli velký úspěch na slovenském trhu, byla pro nás přínosná. Jak se Forbes změnil vlastně po těch letech od začátku až teď do posledního čísla březnového 2017? Ono, kdybyste si je položil vedle sebe, tak jsou to už trochu jiný časáky, ale na druhou stranu se nezměnili nějak dramaticky. My se snažíme nějakou evolucí přizpůsobovat se tomu, co chtějí naši čtenáři a co bychom jim chtěli nabídnout. Taky samozřejmě čerpáme z toho, co se děje v Americe s Forbesem, velkým Forbesem, kde vlastně mají stejnou politiku, že se ten časopis rozvíjí postupně, tam nejsou žádný relaunche a redesigny a tak. Prostě to se vyvíjí postupně a díky tomu ten časopis má jako nějaký klidný chod a taky stabilní úspěch. My jsme tuhletu cestu v zásadě okopírovali a děláme to samý, přidáváme rubriky, přidáváme žánry, přidáváme práci s infografikou a tak, ale v zásadě v tom DNA je to furt stejný Forbes jako v roce 2011. Napadá mě, že s tím souvisí spousta licenčních poplatků, nebo alespoň ne spousta, ale licenční poplatky a zároveň vy vlastně musíte být up to date, co se týká určitých směrnic, jak to vůbec má vypadat. Jezdíte třeba na nějaká školení jednou za čas, jak má Forbes vypadat a jak ho budete přenášet do českého prostředí? My máme štěstí, že máme ve Forbesu v New Yorku dobrý vztahy se spoustou lidí, takže komunikujeme vlastně na nějaký týdenní minimálně bázi. Docela často do New Yorku jezdíme, abychom se dozvěděli, co novýho se tam děje. Jednou za rok, za dva jsou velké setkání všech licenčních redakcí Forbesu v New Yorku, takže tam se taky dělíme o zkušenosti. Ale Forbes je vlastně, se to nezdá, i v New Yorku relativně malá redakce, 200-300 lidí, s kterými máme fakt osobní vztahy a díky tomu to je všechno hodně lehčí. Redakčně, jak se Forbes změnil za tu dobu, co ho vydáváte? Zvětšil se tým spolupracovníků nejenom uvnitř redakce, těch interních, ale zároveň třeba vašich externích přispěvatelů? V obojí. Já myslím, že nebudu daleko od pravdy, když řeknu, že v roce 2011 jsme někdy v tom srpnu začínali a bylo nás 5 nebo 6. Dneska je nás 35 a to mluvím o vydavatelství celým, jako je o obchodním oddělení, který je stejně důležitý jako redakce. A v té redakci, za kterou bych teďka mluvil, jsme se rozrostli, přijali jsme noví lidi, moc jich neodešlo. Kdo odešel, tak většinou odešel jenom kvůli tomu, že začal vychovávat děti. Naše kolegyně odešly na mateřskou dovolenou, na který buď pořád jsou, anebo se z ní vrátili zpátky. Máme vlastně úplně minimální fluktuaci, ten tým je furt stabilní a lidi, kteří v něm byli 2011, jsou tam do dneška a přibývají jenom noví. Jak jsem říkal už v úvodu, byl jste šéfredaktorem velmi prestižního ekonomického deníku Hospodářské noviny. Troufám si tvrdit, že pořád vlastně je to jakoby lídrem mezi tištěnými deníky se zaměřením na biznis.
Měnil byste v tuhletu chvíli, kdyby vám dal někdo nabídku, abyste šel znovu dělat šéfredaktora Hospodářských novin, kývnul byste na to? Čirá hypotéza, já dělám nejlepší práci svého života a tý se rozhodně nechci zbavovat. Promiňte, ale pamatuju si, že podobné věci jste říkal ještě jako šéf Hospodářských novin. To jsem ale ještě nevěděl, že budu dělat ve Forbesu. Že máte nejlepší redakční tým vlastně, jo? Takže v podstatě stavíte na úplně stejné linii, stavíte na těch nejlepších lidech. Dokázal jste je přetahovat z různých redakcí, možná, že to slovo přetahovat není úplně z mé strany korektní, ale jak jste ten tým skládal na začátku? Já jsem vycházel z toho, že chci pracovat s lidma, který znám dobře a který jdou do rizika, který jsou ochotní do rizika. V roce 2011 se nám každý smál, že chceme vydávat tištěný časopis Forbes. Nikdo tady není zvědavý na úspěch, nikdo není zvědavý na nový tištěný magazín. A oni šli do toho rizika. Mně se líbilo, že jako i s tím rizikem, že můžeme za půl roku skončit nebo za rok, do toho šli a tak jsem si je vybíral. Vybíral jsem lidi, s kterými jsem měl zkušenost x let, s kterými jsem pracoval v Hospodářských novinách nebo v Mladé frontě a to se mi strašně vyplatilo a ty lidi jsou s náma furt a vlastně Forbes nejsem já, ale to jsou oni, jako to je ten tým, který je spolu se mnou v tom Forbesu. Začali jste v nákladu 8000 výtisků, nyní jste na 30. Kde se tahleta linie může zastavit? Ježi, já doufám, že nikde, ale já jsem nikdy nedoufal, že můžeme překročit 10 tisíc. A když jsem to říkal našim společníkům, svým společníkům na začátku, že 10 tisíc je pro mě vysněná hranice a my jsme ji překonali hned první rok, a tak jsem tomu nechtěl věřit a vždycky jsem strašně překvapený, jaký čísla nám chodí. Já jsem za to vděčný, že v Česku jsou čtenáři, kteří chtějí ten časopis koupit a tlačí nás takhle nahoru. Takže já doufám, že ta hranice není. A uvidí se, kde se to zastaví. Já jsem každým číslem, který jde nahoru, strašně pozitivně překvapený. A i leden, i únor 2017 dokazují, že to furt může růst. A já jsem z toho jako úplně nadšený. Furt to roste. Nechci, aby se tenhle rozhovor dostal do médií jenom s tím, že budeme říkat otázku, jak to děláte, že jste tak dobrý. Ale napadá mě jedna věc ještě. Kdo je pro vás na současném novinovém trhu, respektive na trhu tištěných médií, největší konkurencí? Vlastně každý, protože my bojujeme o chytrý lidi, kteří mají málo času a o ty bojuje vlastně nakonec každý. Takže jako každý je pro nás konkurence, protože všichni chtějí čas těch lidí. Takže ten největší konkurent je čas. A nikdo konkrétní, žádný konkrétní magazín, žádný konkrétní noviny, ale to, že musíte ty lidi, který chcete oslovit, zaujmout, aby vám byli ochotní věnovat ten čas, který ho mají strašně málo. Forbes je měsíčník. Vy jste ale investovali ještě do jiného titulu. Do týdeníku. Zpravodajského týdeníku Newsweek. To byl větší průser, on to byl 14 deník, co tam to začalo. Tam to začalo 14 deníkem. Ten koncept je vlastně týdenní, protože měl přinášet určitý výcud z pravodajství v podstatě z uplynulého týdne, což už když jsem si přečetl ten váš komentář, který jste psal pro Forbes únorový, tak samozřejmě se mi všechno spojilo v hlavě a říkal jsem si, no jo, vždyť je to pravda. Jak se teď na to s odstupem času díváte? Byl to opravdu takový skok a takový faul, který už byste nechtěl nikdy zažít, anebo to pro vás byla cenná zkušenost? Je to určitě cenná zkušenost. Mně to je strašně líto, že jsme s Newsweekem neuspěli na českém trhu. Byl to, myslím si, úplně jako legitimní pokus přinést na českou mediální scénu časopis, který je rozkročený víc do světa, který se snaží ukázat trendy, které se dějou ve světě, pospojovat to, co se děje v Česku, s tím, co je kolem nás. A udělali jsme strašnou spoustu chyb, díky tomu to neuspělo. Myslím si, že tím není řečeno, že nemůže něco podobného uspět někdy jindy. Pro nás je to velká zkušenost, co už, jaký blbosti nedělat, ale zároveň byl to skvělý rok, kdy jsme dokázali poskládat postupně výborný tým lidí a toho je mi vlastně nejvíc líto, že ty lidi už s náma dneska nejsou. Jako to je pro mě nejtrpčí zkušenost toho celého. Možná, že je příliš brzo na to, abych se vás na to ptal, ale přesto. Nemáte třeba už v hlavách, jak kolegové investoři, tak vy jako šéfredaktor, nějaký další projekt, na kterém byste chtěl pracovat, kromě Forbesu? To není jenom v hlavách, to už je realita. My vydáváme příští týden 15.
března takovou odnož Forbesu, který se jmenuje Forbes Next, který je zaměřený na technologie, budoucnost, inovace, startupy. Časopis, který už jsme jednou vydali jako nultý číslo v loňském roce a měl obrovský úspěch na trhu. Prodali jsme vlastně úplně všechno. Nikdy jsem nezažil, že by časopis měl 4% remitendu, což byl tenhle ten případ, a proto jsme se rozhodli, že teda ten časopis budeme ve čtvrtletní periodicitě vydávat dál a uvidíme, jak to bude fungovat. Takže my jsme se poučili, doufám, z Newsweeku, co nedělat blbě, a máme teďka nový časopis, který se jmenuje Forbes Next. S tím souvisí samozřejmě posílení redakční síly. Vy jste říkal, že po konci Newsweeku vás redaktoři, které jste měli pro Newsweek vyhrazené, vás opustili. Pro Forbes Next budete potřebovat další redakční sílu. Jak to je? Zvládnete to v redakci, která teď čítá, jak jste říkal, desítky kolegů? Ne desítky, anebo... ale 13. 13? Mluvil jste o 35? 35, ale to je včetně obchodního oddělení. Včetně obchodního oddělení. Celý vydavatelství. Takže jak je to s Forbes Next? Forbes Next zatím vzniká v té redakci, která vydává Forbes. My máme Forbes tištěný, Forbes.cz a teď máme Forbes Next, takže to jsou vlastně tři velké produkty, které máme. To zatím vychází, nebo budeme vydávat v této síle. Když bude potřeba, a jakože nejspíš bude, tak budeme posilovat, abychom byli schopni všechny tyhle ty produkty dělat, protože kromě toho děláme jednou za rok Forbes Life, jednou za rok Forbes Woman, který vyjde v polovině dubna, jednou za rok nejbohatší lidi světa, který vyjdou v polovině května. Takže máme docela hodně produktů a tomu budeme muset přizpůsobit i redakci. Posilovat budeme, ale jsme pořád relativně malý vydavatelství a koukáme na každou korunu, kterou musíme vydat. Mluvil jste o technologiích. Máte pro v podstatě ten redakční obsah, který bude zaměřen na technologie, nějakého silného partnera, který vám s těmi technologiemi bude pomáhat? Nebo to bude číslo od čísla? Myslíte obsahově? Myslím obsahově. Ne, my jako to si vystačíme. Myslím, že máme fakt jako silný zázemí v naší dnešní redakci. Ten celý projekt má na starosti Michal Mareš, který se v technologiích vyzná skvěle a myslím, že je nejlepší redaktor na tohleto téma v České republice. Máme velký zázemí ve Forbes americkým a ve Forbes.com, z kterého čerpáme, ale tak jako v českém Forbesu, tak i v tom Forbes Next bude plus minus 50-60% lokální obsah a za to je zodpovědný právě Michal, aby ty dobrý spolupracovníky a dobrý obsah do toho našel. A myslím, že se mu to daří. Jako, teď jsem editoval číslo, který vyjde ten příští týden a myslím, že bude super. Co se týká vašeho osobního zaměření, jednak se věnujete těmto projektům, jmenoval jste jich tady spoustu, na jednoho šéfredaktora docela dost práce, přesto ještě moderujete pro Český rozhlas Plus. Jak se to dá všechno skloubit ještě s rádiem? Úplně krásně, já myslím, že to krásně doplňuje a já každý pátek, když jdu do rozhlasu, tak jdu jako do lázní. Jako já se na to strašně těším, protože to je jiný druh práce. A lidi v Českém rozhlasu jsou neuvěřitelně profesionální a spolupracují s dobrýma editorama, takže to mám všechno krásně připravený a fakt se na to těším. To je úplně vysněný závěr týdne. Jako moc, jít moc do rozhlasu a moderovat den podle mě, krása. Teď jste mi ještě krásně nahrál, protože o Forbesu jako tištěné médiu jste mluvil jako o lázních, teď o rádiu jako o lázních a vy máte zkušenosti i z televize. Takže co televize? Nemáte třeba nějakou aktuální nabídku, že byste něco moderoval ještě? Ne, udělali jsme takový zajímavý pilot v loňském roce, takovou talk show, která se zatím neprosadila, kdo ví, třeba se prosadí příští rok, uvidíme a necháváme tomu jako krásný průběh. Já myslím, že to je... Co dopadne, dopadne. Jako doufám, že jako všechno, co budu dělat, takže tam se budu cítit jako v lázních, protože jenom na tom záleží. Takže končíme hezky lázeňsky, relaxem. Pane Šimunku, já vám velice děkuji za rozhovor. Budu se těšit někdy příště na viděnou. Já moc děkuji za pozvání. A našim čtenářům a divákům přeji hezký den.